It's all about humanity. About humanity. Ale nebrzdí, proč brzdíš, co děláš ty vole, co to je za akci tohle ty vole, jedem, přestaň čumět, vole, ty budou čumět ty vole, pitomí vole, tak je na to seru ty vole, tady nepojedu 55 po dálnici ty vole, pojď. Dáš vole na dálnici ty vole, když jedeš 55 vole. 60 fakt nepojedu systém. To ani hovna. Jako vážně? On jede 80 ty vole a najednou zrychlí, to je fakt kus debila ty vole. To je jako i kretén. Vole, to je neuvěřitelný.
Nebo začnu předjíždět a jenom mu to jede přes 90. No jasně. Na co by měl vozejk světla, ty vole? Na co? Proč by to svítilo? Proč by si to zapojil, vole? Ty vole, je tma, to nevadí. Jo, ty máš vysklený zadní okno, ty vole, no tak ty budeš hodně velký umělec, ty vole. Čest v práci. Můžem s něčím pomoct? Oni jdou i po mně, velebný pane. Tak vy se prenasledujete navzájem. Ty vole! Nepozvěte ma ďalej? Ty vole, ty... Vole, je tady narvy na svodidla, ne? Kryp... Profesní inženýři a takový ty prostě asi zámečníky, nevím to. Jo, ten je rozjetý. To je debil. Jo, říkám, ten je rozjetý, No. vole. Až vám tady z toho vylítla. No, šťáva, vole. Jo, šťáva. Ty jo, ani se nepodíval. Ani jsem se nestihl pořádně na troubit, No. ho vytroubit, vole. Počkej, to hnedka dám na to. Hnedka to dám. Ale to není Pardubský kraj. Co? On tam dává, To nevadí, on no. dává celou republiku. No. Pardubická dopravní, nebo jak nějak No. pomenovaný. Hnedka mu to tam většině pošlu.